Zdárek pár lidičky, tady je Petráček a vítám vás u dalšího videa a dneska je tu se mnou host jménem Tolstík. Mně vidě. Čau. No to vůbec. Prosím tě, ty k***ne, ty to všechno musíš p***at. Zase já. Zdárek pár lidičky, tady je Petráček a vítám vás u dalšího videa a dneska je to video tady s Tolstík. Čau. Kdo nezná Tolstíka, tak ten se mnou natáčí na druhém kanále v podstatě každý druhý video. Jestli ho neznáte, tak ho poznáte tež. Dneska jsme si pro vás připravili video z Clash Royale a bude to jednoduchý úplně. Sakra, kde mám ten mobil? Tady. Máme na to takovou apku, nebo vlastně budou to challenge. Půjde vlastně o to, že dám prostě tady v této aplikaci, která se jmenuje Guild for Clash of Clans, Clash Royale. A tam dám prostě random deck, ono mi to něco vybere a pak si to skopírujeme do Clash Royale a následně dáme proti sobě útok. Tak jo, nebudeme na nic čekat a já dám rovnou random deck, já to ukážu na vás, ať to nevidím já první a doufám, že jsem na to zmáčkl. Já nemám vlastně lava hounda, jak sami vidíte, takže zmáčknu na lávu. A jo, ono se to pak vymění a místo lávy vidíte, že je tam Tesla, takže já už mám tady připravený deck a rovnou si ho tady navolím. Tak jo, jak sami vidíte na mý obrazovce, už mám připravený deck, random deck tedy, a teď to udělá Tolstík, klidně si zmáčkni, nebo to nejdřív ukaž na kameru a přitom to zmáčkni. Tak dobře. A shit, co tam bude, co jsem zvědavej? Máš něco z toho aspoň? A ty nemáš minera asi, co? Wow, s tímhle deckem určitě Petráčka porazím, fakt. Jo, tak jsem zvědavej, no tak si ho navol a půjdeme rovnou na to. Tak jo, oba dva máme navoleno a já si myslím, že už bychom mohli útok, takže doufám, že ti mám ve friends, myslím, že jo. Takže mi můžeš klidně posnout. Ty jsi rychle jak prase, dobře. Takže jdeme na to, dáme si friendly battle, sami jste viděli, co tam máme. A bude to tady zajímavý útok. Tak ono, dobrý, já to mám zatím dobře připravený tady, takže Furnace, Goblin Hut. Tak se ukaž, kámo. tak dík, X-Bow, paráda. A ten ti zničím hned. Mohu si ho dát tedy dopředu, aby mi aspoň ubíral i na towerce. No. Jako really? Dobrý no, tak jo, takže Mortar no, Mortar tam nedávat nebudu, kvůli X-Bowovi. Ice Wizard, já dobře. Dobro no, dobře, why not? Tak jo, já ti tady překvapím trošičku. Spíše a tebe. Dobrý no, ale tak jako já, hele, koukni se jo. No, já ti to sundám. A tady je Tesla. Ty ho máš na jaký levelu toho balona, teď jsem si nevšiml. Balona ne, určitě. Level 1, no tak ten nic moc neubere. No. Tak jo, tady dám Mortara. Aby ti trošku zlikvidoval ty Barbariany a Hograidera. Tak. No jako vypadá to, že mi asi zničíš tu towerku. Cože, ono je to fakt 1-1, no tak to ne, hochu. Tak počkat, tady to vysadíme. Furnace dám už radši trošičku mimo, ať mi nesundáš obě dvě. Rocketkou. No jasný, běž si s třemi mušketami, tyjo. Tak, trošičku to tam zamrazíme. A jo, to je easy, to sundáme jak nic. Máš jenom level 3, no takže paráda. Jasný, sundej si tu tárku, proč sakra práce, ne? Tesla, boom. No jo. To zahrál bych také, Teslu. Teslu to jo, proti minionům, no. Ahaha. Barbary ti hned asi chcípnou. Bohužel. To budu taktický. Furnace. Taktičky, what the fuck? Nemám rád poměr taktiky. Furnace, a myslím, že by mohla být down. Pojďte hoši, pojďte, paráda, je to tam. Easy. Mortar tam dáme. Dobrý, dobrá taktika, ti říkám. Ale oni asi na sebe nevystřelí. Tak.
Já si myslím, že je to jasný útok, že jsem to takhle hezky vyhrál a uvidíme, jestli třeba Toastík dá druhou bitvu, takže píže, dám, teď jsem to, to nedáš, jasný, ty jsi mě nechal, dobro. Prdele, má něco v oku. Ne, kecám, pláču kvůli tomu, že jsem prohrál. Tak jo, první útok je u mě 1-0 a Toastík, aby neřekl, tak si bude vybírat první, nezapomeň ukázat na kameru, aby to oni první viděli. Právě si tady přepnul a jo, všechno máš. Takže to tohle jsem... z toho bude jasná výhra. Tak doufám, že mi spadne aspoň Inferno. A tam je Inferno, takže to je fakt jako v prčicích, no u mě. Jo, skeletoni. Jo. OK, vypadá to, že tedy Toastík má navoleno. Tak jo, já to tedy, já to nechci vidět, já chci, abyste to viděli první vy. Doufám, že tam bude něco zajímavého. Jo, to by šlo, Pekka a mini Pekka, tak to máš bude to hezká rodinka. Máš to docela drahý. Drahý to ani nebude, takže si to navolím. Za 7 je Pekka, za 6 je Lightning, za 5 máš Bomber Tower. Myslím, že... Takže jo, deky máme opět navolený a zase opět jdeme útok, takže jsem na tebe zvědavej, co na mě teď vytasíš. Chypíš to. Vytasím na tebe, smrtel, opravdu smrtel. Jo, jo, dobře, dobře, no, já se počkám. Trojku skeletonu. Já se... tak jo, ale bude to souboj titánu. Vyhrál jsem to, kámo, easy. Tak jo, co na tebe, Volbreakera, no, ne Volbreakera, Bombra, tady se to jmenuje, Bombra, dobrý. Prostě. Tak jo. Čihádist. Tady dáme na tebe Mortar, kámo. Tak, Ježiši, to ne, to ne, nech mi to, ti říkám. Říkám ti, nech mi to. Toto je hazík. OK, dobro. Rejdy z... Dobrý, no, dobrý, dobrý. Uchránil jsem to, ale zatím vedeš, se zdá. Ne, vedu já. Vedu já. Tak jo, Pekka rodinka právě přichází. Mega Pekka, za ním Bomber. Žádná Mega Pekka na existu. Mega Pekka. Hor, Pekka Hort, jo. Špeka, mega Špeka tam. Tak jo. Ježiš, ne. Taktický. Ježiši, mně chybí ten zep. Mně chybí ten zep. Ježiši, a miluju Inferno. Ach jo, to je v prčicích. On má Inferno, tak to nevím, jestli se probiju, to fakt netuším. OK, takže kanon na tebe. A doj. Tak. Koukám, že už je tady double elixir, takže zkusíme to nějak jakože uhrát. Rašnout. Rašnem to, pušnem to úplně. Okay, to bude easy win teď, jestli tam nedáš Inferno. Něco takovýho. Dobře, Inferno tam dal. Takže, já to taky čekal, že to udělám. Takže easy, Pekka se tam dostal, easy, takže je tam, je to jeden win, vyhrál jsem to. No. Ne, že by byl jako Toastí klama, to ne, ale to je prostě jenom velký noob. Takže jo, dámy a pánové, dneska nás čeká poslední bitva, která rozhodne o všem, že jo. Jestli to vyhraje, tak je to v prčicích. Každopádně já si zase opět volím první deck, nechci to vidět, takže to vy uvidíte jo, jinak první. Jestli vyhraješ ty, tak nedostaneš oběd. A few moments later. Dobře, dobře, no dobře, já se budu snažit prohrát. Snažit, jo. Možná se mi to nepovede. Tak jo, v tomhletom deku nemám golema, jak jste sami viděli. Ale tak já si zmáčknu na golem. A je tam Sparky. Ať to mám loga. Je tam Sparky, takže já si to navolím. Tak jo, dámy a pánové, a teď Toastík, navol si. Ukáž na kameru. Aha, tak to... Tak ne, nebudu to měnit celý, protože tu princesku tam chci. Takže dostal jsem to. Tady to? Dostal tedy... A nemám Lumberjacka. Jestli to změnilo nějak skoro celý. Ne, udělej to znova.
Takhle to budu mít. Udělej to znova, žádná... Takhle to budu mít. Žádná princeska vůbec, tyjo. Dneska se rozhodne ovšem. To už jste, kde pak si. Kolik máš poháru? Jo, tak to musím hodně dolů. 2100 si měl něco. Tady si, takže. Friendly Battle, pojď. Pojď na mě, bejku. Frozen Peak, ty jsem na návštěvě. To má docela dobrý, takže šup. A do prdele. Jo, stihli to! Shit! Jo. Tak já věděl, že tam mám ten fireball poslat co nejdřív, no co se dá dělat. To viděl. Ha! No. Trošku to nevyšlo, ok. Ale jo, nahitoval jsem ti dost. Nahitoval a zničil jsem ti princesku, o to šlo. A kde se na to? Ježišu Kriste, co jste... Já nemám ani inferno, to je v prčící. A push up, push up. Kde jsi vzal zase tu skeleton army? To ne. Tak to je v prčicích, já fakt nemám nic, co bych jakože s tím zastal. No takže jedna towerka je down. Fajn. Fajn, to je. Easy business. Chtěl by to už double elixír, prosím. Děkujem. No ne ne. Děkujem moc. Ne, já myslím, že tam dáš právě. OK. No, Sparky, pojď! Jo, easy. Jo, no to má splash damage. No, ty nevíš, že má Sparky splash damage? Tak teď to víš, ne? A teď koukej, jo, a ty barbary, jo. A tak nic, bomber, no, dobrý. Fire spiritím. Dobrý. Já zkusím jet na 3. Tak jo. Okej, tak... Můj bože. O můj bože, to bude ještě docela... Takže těžký. Těsný. Nebo spíš těsný. Rychle, zničte to tam. Počkej, co to Zlízej je? Si hlavní towerku. Je to tam. Žádný rečky. Kamo, ne, já už jsem tam dával toho golema na druhou stranu. Už to mizelo, ne? Kamo. Ne. Tak jo, to by pro to video bylo všechno. Doufám, že se vám líbilo, pokud ano, Takže jo, to by bylo všechno, pokud se vám tedy doopravdy video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud ne, nezapomeňte dát like a odběr a toastík a já se s vámi pro toto video už loučíme zase někdy jindy a Petráček říká... Zdárek a ne... Když jsi řekl Petráček, neříkal si Petráček s toustíkem. Petráček a toustík říká... Zdárek, párek!